ztracený. Přivedu tě za tvými rodiči. Nech mě tě přinést tvým rodičům. Tvoji rodiče chtějí, aby si šel za mnou. Tvá rodina tě hledá. Bez obav, se mnou jsi v bezpečí. Gregory, kde pak jsi? Už žádné hry. Náš přátelský sekuritista vám může pomoci. Vylez, ať už jsi kdekoliv. Tato oblast je uzavřena. Pouze pro zaměstnance, pouze pro personál. Jen se snažím pomoct. Kdo chce bonbonky? Tady jsi. Našla jsem tě. Přestaň. Ztracený kluk je přímo tady. Cítím pizzu. Pizza.